Vydal jsem nové album s názvem Maria, takže se na něm běž kouknout. Je už 4 dny nebo týden venku podle toho, kdy to vydám. Každopádně teď se můžeš poslechnout hned teď na Real Exit kanále, který dám do popisku videa. A jo, díky moc, pojď se koukat na Bullyho. Jo. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, till my head full of every single doubt, yeah. Jo, Jimmy Hopkins zpátky u dalšího dílu Bullyho. Dámy a pánové, my jsme totiž tady, v našem novém kribu. Našem novém kribu zde na pláži v tomhle krásném městě zvaném Bullworth. Minule jsme porazili největšího týpka, jo, největšího týpka v boxu a dostali jsme tenhle ten super nový dům a jdeme se kouknout, co se bude dít dneska. Tohle z toho, pokud chápu, teda pamatuju si správně, 6. díl, dámy a pánové, 6. díl, rozhodně jsem se nemusel kouknout. Jo, bráško, ty jsi chtěl nějak pomoct s něčím, ne, nebo něco takového, nechtěl? Fuck you! Dobře, tak ne, já tě nenutím. Ty chceš pomoct, brácho? Co tady máme? Kolik old crabs. Proč bych kolektoval kraby? Z jakého důvodu by si chtěl kraby, kámo? No tak jdeme kolektovat všechny kraby, no. O můj bože, jak si plavu? Ale já jakoby, a oni totiž plavou tak, já jsem si říkal, že se nemůžeš jako potápět úplně. Nevím, co ten týpek bude s těma krabama úplně jako kdyby restaurant owner. No tak ale doufám, že mě najednou pozve, já jsem actually asi nikdy v životě neměl krabí maso. No jasné, už jsem tady, hej, už jsem tady, tady máš toho krabíka. No jo, máš těch 6, ty vole. O, v pohodě, v pohodě, co za to dostanu, aspoň jednoho kraba už jsme 20. Já si možná můžu koupit kolo, actually. Já si můžu koupit kolo. Dámy a pánové, já myslím, že tohle se vyplatí. Purchase bikes are stored in garage. Look for the něco on radar. Ano, jo, Tak to vůbec, kámo. Ty hováde, kámo. No tak pojď si. Jo vole. No dobré. Tak teď staň. A musí to být čekanem. Sorry, kámo. Co jsi myslel na mým novým kole, který je by the way fast, jak tím se zastavuje. můžu jít sem. Carnival date? You need some flowers? You can buy flower at the market? A s kým půjdu s tímhle bezdějákem? Ale vždyť bude zavřený, vždyť je tmále. No tak to mi ani neříkej. Ani mi to neříkej. Dobrý den, no a potřeboval bych jedny krásné květiny pro jednu krásnou paní. Nebo spíš slečnu, paní úplně nevím. Pozor, vole. A ježíš, kámo, hej. Končil ti večerníček, vole, běž spát. O můj bože, takový rek. Tak jo. Takže my jdem na date. Na carnival date. This is how you treat a girl? Well, not me. What are you talking about? We had a date and you are 3 minutes late. No, we didn't. Yes, we did. No, we really didn't. But look, I remembered how much you liked flowers. Oh, damn. That wasn't you. That was Darby. Well, he's late. I cannot believe he's done this to me. Ona má jakože víc. Oh, and those are so beautiful. Did you say you're waiting for Darby? Yes. The Darby. I really like him, but he's my cousin and our family wants us to get married. You know, keep up the cousin? Tradition. Wait, marry your cousin? No, you know, it used to be brother and sister until it became illegal. My aunt has 4 thumbs. Really? Yeah, well, I'm not marrying him now. What do you say you and I go out and leave Darby to another cousin? No, no. Great. You know, I'll meet you at the carnival tonight. Jimmy, I'm really starting to like you. Nice. She's really starting to like me. Ok, už jedu, Pinky. Hej, už jedu. A kam jedeme? Ne, my jdem na pouť. Já jsem to zvládl, ty to musíš zvládnout tak, jak jsem říkal, že se bojím poutě. Já nevím, jestli jsem to vůbec říkal. Tak jsem na jedný byl a bylo to epické. Ok. Jo. Violence adults. Hej, ale já nemám moc času. Wait. Wow. Takhle dělej. Ne, we are dead, rip, jsme busted, no jasné vole, taky rebel, young boy. Super young boy. Ty holky jsou expensive boy. Teď jsem se až vzpomněl, nebo spíš všiml, on tu flower koupil za dolar? Reálně kitka teď stojí lot, rozhodně ne 24 korun. Ale pouť v noci musí být tak libová. Where is that?
that crazy chick. Crazy chick? Crazy chick? Mm-hmm, let's go have some fun, babe. I se držíme za ručičku. You'll win me a teddy bear, won't you with me, co? Win a prize? Oh, wow, wow, wow. Já na střelnici jsem tak dobrý. Hele, hlavně musíš vidět, jak se to nabíjí. Aha, my nestřílíme ze zbraně. Jak mám střelit? Oh, young nope. Boy! No to si až... Nope. Oh. Nula ze tří. Dobré, už vím, co mám dělat, vole, super. Jeden. Ok, one got it. Oh můj bože, second. Boom! Co? Počkej, koho mám trefit? Yeah! My úplně jako nechceme, aby ho odpálil, že jo? Easy, free price tickets. Tak pojď, kočičku. Co tady máme? Splash. Chceš být trošku mokrá, Pinky? Jo, vole, dívej, jak ten prděla spadne. Úplně easy, vole. Wum! Ta, first strike! Look at him! Co tady je nějaké týpka z nemocnice, vole, nebo co to je? Ukážu ti, jak jsem silný! Jdem na to. Mám mačkat? Já budu mačkat, vole. To si piš! Jako v tomhle nemám konkurenci. V tomhle bohužel fakt nemám konkurenci. Ty vole, jak mi zařvala doucha, trošku chillám. Pinky chce medvěda a my jsme tak hodní kluci, že jí toho medvěda koupíme. Au, a co ty vole? Hej, je? Ty svině vole, Pinky čum, jo? Jdem tady. Jo, tak ale tady je to dobré, tady si můžeme toho koupit hodně, vidíte? Nějaký věci, heads a skútr! Wow, my si můžeme koupit skútra svého vlastního. O můj bože, tak tady budeme farmit lidi, tady budeme farmit. Ale my bohužel máme tolik tickets, aby jsme jist nekoupili skútra, ale tady tohle co medvídka, koukněte na nás. Jasné, thanks Jimmy, it's so cute. Of course, I'm so cute. Au! Let's go, we got a kiss. Ale rozhodně bychom už měli spát a to je fakt. Noni! Oh my god! I'm dead. GG? Ne, ještě ne? Tak jo, ale pojď! Mami! A mě hezlo po třetí, mami! Tak jo, trošku ho, takhle, trošičku ho necháme takhle proběhnout. Okej. A trickshot, počkej, ne, až se zadýchá, už je zadýchaný, já to po... I'm so bad, guys. Okej, už se zadýchává a my, dámy a pánové, jedeme pryč, bye, a jdeme. Dívejte, jak jsem sleepy. Kdy jsem naposledy šel spát ve dvě. Tohle je tvůj sweet chill life song. Když tě svět pošle dolů, yeah. Tak dej hlavu nahoru a dělej, co tě baví. Skoky, co tě baví. Ale co se tady jako, co se, oh, wow, tady jsou fajty. Ale co kdyby jsme se do toho trošku připletli, co? Oh, on dostal slep jak svině. Jo, kámo, pojď, bráško, pojď. Oh shit, oh, teď prtozo totálně dostal. No, on už se našel, tady se hází vajíčka, tohle epický battle, musíme to trošku dokumentovat. No tak co ale, no a co? Ty vole, on se nejdřív sám zabil a teď, já nevím co, oni se prostě teď budou, a teď schpanej policajt. Okej, jdeme odsud pryč, hej, tam se třeba pomlátilo 50 lidí. Hele, já champion boxu se vracím zpátky v plné síle. On chce, aby jsme se dobře problíkli. Yeah. My si musíme koupit reálně prostě jejich hnusný modrý havraspárský, vole, sweater. My se musíme reálně oblíct jako šprti. Fuj, když on je tak hnusný. To je strašné, to je fakt strašné, to radši tu vestu plus. Look, there he is. That's me. I was wondering if you'd show up, Hopkins. Yeah, nice aquaberry sweater. Trey Sheik. Aquaberry sweater. Me and the champs were planning a little revenge hit on old Hattrick. We don't like what he did to that old Soap Galloway. A chap could have a drink if he bloody hell wants to. I thought it was deep exotic. We're going to egg that old codger's house. Cool. Smashing.
You go get some eggs and meet me and the chaps back at my house. Jdem na něj. My buď to jdeme teď ukamenovat, no to zní hodně blbě, teda uegovat toho Černocha, což doufám, že nejdem. Ty vole! A nebo toho ředitele, což je podle mě možná víc možný, já nevím, mi se nelíbilo, že se zakázalo, že zakázal pít tomu učiteli. To znamená, že bych čekal, že jdeme asi k tomu Černochovi. Jo, please don't ban me YouTube generals, this is only game. Jo, hezky po schodech, protože jsme frajeři. Ty vole, já skákám až na měsíc. Jo, do na auto, boom. Oh, promiň, kámo, promiň, jaj, to musí být škrábanec. Jejda, to mě mrzí, sorry, promiň. Jdem vzít vajíčka. A týpek dead. Týpek down, týpek young boy. Give them to me, take them. Smash it. It doesn't mean anything. Whatever, Tad, your family is your business. Don't lie, Jimmy. Není. You said Tad was probably a hermaphrodite with so that much inbreeding. Děláš, a hermaphro what? Don't act dumb. You said his mom was also legally his aunt and that he probably had webbed toes. I don't. Well, just only on one foot. Co tady chce tenhle, vole? You're not gonna take that kind of crap from this scumbag, are you? You've been rude about mommy. Let's get this popper. Co? On je prostě postavil proti nám, mám váš svetr. Find a way out of yard. That's yard. OK, sorry kámo, tak já tě prostě budu muset zmlátit. Hele, mě to nedělá zase takový problém. OK, nevím proč nejde hudba, jestli se to buglo nebo co se děje. Každopádně musíme tady úplně všechny zmlátit. A máme dokonce karton těch vajíček na zpátek. Jo kámo, sorry, váš svetr stejně smrděl jako svině. Beam koule, boy. Ale co se válíš, vole? Co se válíš, young boy? Tady je týpeček. No nazdar, vole, kam si myslíš, že běžíš? Kam si myslíš, tady je pes? What the fuck? My jsme slepli doga. OK, OK, young boy. Young boy. Ne, dobré, oh. Retrieve the gate key. Musíme trochu zeškanovat, vezmeme si klíč a padáme odsud pryč. Okamžitě. Ježiš, kolik jich tu je? You passed, eggs are available in your room. Takže teď budou se nám spavnovat. Ale já vás uvajíčkuju, možná ne, proč jich je tu tolik? Možná by to chtělo fotečku, co dámy a pánové? Chcete fotečku? Tady máš fotku. Jseš krásnej, jseš tam krásnej. A chceš ještě jednu fotku? Je, yeah, tady, to je vypadá docela naštvaně. Hele, bro. Diego, bylo to s váma fakt super, jdu na špatnou stranu, ale to nevadí, Diego. Hele, my fakt nepotřebujeme ten sweater a já ho na sebe nechci. To neznamená, že bych ale nechtěl nějaký swag oblečení, ok? Nějaký swag oblečení, jo, tam jsem si něčí kolo, ale I don't give a damn. Hej, to to je zase ta týpka, kámo. Tak to si musím vyfotit. Tohle je paranormální aktivita, prostě. What is that? Hey, blíži, blíži. Yo, pause. Oh, pojď, pojď, do kamery hezky, pojď. A co kameru jáš, buzerant? Ale buď stiša, vole. Pojďme prostě jezdit a házet po lidech vajíčka, to mě baví. Hej, vole, chytej. Jo, chytej. Chytej vajíčko. Oh, wow, wow. Chytej. To byl hodně naštvaný kop, to byl hodně naštvaný kop. A já to tady jumpnu, vůbec nikdo nic netuší. O můj bože, takový kliky háky tady dávám. I just got owned! Ne! Ne! OK, no tak to nevím co bylo, kámo. Ono mě prostě narazil motorkou. OK, já jsem si... To je Jim? Neříkej mi, že to je Jim. To je komiks? Co si můžu koupit v komik... Komiksáku! Mně se líbí... kuličky. Jo. Tady bychom si měli koupit nějaký... krutý oblečení. Vypadá to docela jak nějaký sekáč. Ale Jimmy, to by si nedal na hlavu, že ne? Ta hudba tady? O můj bože, tuhle mám jean jacket, kámo! Hej, mi bude vypadat přesně jak Jimmy Hopkins, boy! Jimmy Hopkins! No jak říkám, Jimmy Hopkins the Junior, kámo. Konversky, daj mi. Yo, boys, this is me, Jimmy Hopkins, on the fucking street. Koukejte na mě. Yeah, yeah.
jasně, že jo. Ne, ona ztratila pejska. Ale ne, pejska ne. Kam až zaběh, vole? Hovado malé. Kde má psa? Jestli mi řekne, že na střeše, vole. O, tady se trošku fajtí. Hele, nechám vás tady v tomhle motelu, chill. Why are you running? Kamo, hej, hej, wait, wait, proč je tak rychlej? Wait, kamo. Wait, hej, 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 kam kurňa běžel? Kam běžel? Jo, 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 wait. Mám ho jako, co mám, co s ním mám jako dělat? Mám ho jako, tyjo, nevím, kopnout. Hej, kam běžel ten čokl? Kde byl? Já ho ztratil. Já toho psa ztratil. Hafi. Hafi. Pejsku. Hej. Hafa. Haf. Ona ho najde, ona ho najde. Ten pes se určitě nestratil. Toto je naprosto v pohodě, jo. Dámy a pánové, toto je naprosto v pohodě. Ale takový Raise the Veil hey, je Pete. Naše další mise. Pojďme na to. Oh, Jimmy. It's you. It's me. The Jimmy Hopkins boy. He's from most of school against you. And got those rich kids to throw eggs at you. Gary will get what's coming to him. No, what's wrong with boy. You? Nothing. Well, you're sitting around watching TV Gary? By yourself like a loser. Someone crap loser. In your bed? No. What's wrong? Well, for one moment, I had friends. Just one moment. You and Gary. Yeah, I get it. Yeah, Gary's a snake and you're a psychopath. Get it, get it, awesome psychopath. You both bullied me mercilessly, but at least I wasn't left out. And now I'm back on my own and I'm too cool to be a dork and I'm too dorky to be anything else. You're not on your own. Where is everybody? At the bike race at Old Bulworth Vale. By shiny bikes at the beach. Bike race? Bike Why race? Did you say so? Come on. Oh můj bože, bike race? Já Jimmy Hopkins a není na bike raceu. Takový bike race, vole, ještě nikdo neviděl. A je úplně někde jinde, než jsem si myslel. Ty vole, drifty! Ten už se napřahoval. Ale my budeme bike raceovat docela v noci, to nevadí. Hej, oni si myslí, že mě porazí? 3, 2, 1, let's go! Let's go! Wow, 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 wow. No jo, jen si pojď, vole. Já už jsem vepředu. Jo, hej, můžete mě aspoň trošku dohonit, co? To co je? Oh, oh. Ty vole, jumperinos. Ok, oni nemají šanci, já jsem strašně dobrý. Jedu traktorem, je to pora. Za mnou debilové, to je pora. Jedu na kole a nejsem polna, protože mám čepici dozadu. A potom tvoji mámu... To, hej, jako sorry, co tohle má být? Já můžu jít se zavřenýma očima. Tohle to mě má porazit. Tohle je krásná večerní prohlídka. Můžete vidět, na pravé straně máme stromy, na levé straně máme plot, na pravé straně máme kameny a před náma další plot. Jo, prostě, wow, wow. Yeah, a tam ta redheadka jde se mnou. $15. Bikes, shiny bikes. Tak jo, poslední mise. Yeah, you wanna get a C-785. No to se teda Then just mantle it and recouple with a 767 in titanium. Titanium, bro. Very expensive, bro. But it will make your machine fly. My That's machine what the pros do. Fly? Really? I was gonna get the 976 because I thought it would make me look important amongst my peer group. A 976? What are you, a girl? Oh, damn it, this is the kid who won the race! Hey, you came for your trophy, huh? Yep. Here she is. Beautiful. That's Molded it. Plastic, covered in aluminum wrap, mm-hmm. with your name misspelled on it. Excellent. Great. Mm. Look at this. Yes, yes, Fabulous. I love it when people know their place in life. Bring it, come on. Nice trophy. Hey, let me see. Come on, hey, give me that back! On mi vzal moji trophy, boy! No tak to vůbec, no tak to vůbec, kámo. No tak to vůbec. Kde je Michaelo? Young boy, hele, ty se do toho nepleť, vole. Ty se do toho ne... A oh, on je se mnou, on je se mnou. Chceš si nasednout, nebo? No, jdeme zničit. Yep. Oni šli ke mně domů. Oni šli ke mně domů. Jo, dívej, co mám. Kuličky, boy! Pojď! Okay, kámo.
Young boy, vem si kuličky. Ow! You stupid. Mě to nemělo hitnout, vole. Jo. So bad, vole. Tak spadl taky. Teď můžem dokopat vlastně trošku, ne? Hele, young boy. Hele, nevím, co si o sobě myslíš. Ty vole! Tak jo. Oni bude mlátit s tou trofejí, vole. Ty mě budeš mlátit s mojí trofejí, kámo. To budeš. Sorry, vole. Samozřejmě, kdo mi bude krást, vole, trofej, tak je out of this world. Vůbec nemá šance. Do me a favor. Ale... Já ti udělám malý favor, promiň. Vůbec mi to nebude vadit, ej. Blbec. Tak jo, dámy a pánové, to by bylo pro tohle video asi úplně všechno. Nezapomeňte se kouknout na album, co vyšlo, a jo. Zase u dalšího videa, u dalšího Bullyho, jo, Jimmy Hopkins a já se s váma loučíme. Check, boy. Young boy, young boy. Čau.